Čuze, z Švrejka a dneska tady odažili Lucky Block společně s Bublo s Martinem. Čus. Ahoj. A dneska by to konečně měl být Candy Land. Dneska by tady měl být pořádně, nebo hoši, prostě nechci vám mít cukrátka, proč máme chleba, ha? Co čujíš za mě? No ty jsi nám ten chleba dal, no ne, tak dobře. Šetříma, ne? Chceš cukrátka? A ježišmarja, co dostanem? Výsledky tam není. Ale jojo, co tam? No nevadí, tak nějaký candysky jsem tam viděl, no ale dobře, nebo jo, jak říká Martin, dorty. Dorty. Co? Tohle nejsou dorty. Hej, OK, no nebudem to řešit, evidentně Bubla neví, jak vypadají candysky, ale já mu je dneska ukážu, protože dneska budem mít jaksi celou mapu udělanou totálně z obřích cukrátek, ani ne, že z cukrátek, ale prostě bude to, každý blok bude dělaný z cukrátka, jednoduše. Co Bublo? Nic, tajný kšepty. Co jste si tam přehodili? To nic. Jasně, takže už vidím, že dneska nevyhraju, no nevadí. No, tak či tak, já tohoto teda vyhazím, protože mám toho plný inventář, takže, co? Nikdy jsi viděl? Ne. Co ten tvůj dort tam? No, okej. Jdem se do toho brnou, jdem se rovnou portnout a... Jo, Bublo, takhle vypadají cukrátka, prosím. Jo, dobře, tak no nic. Co? Nic, tak já jdu na svůj žužovou. Nicméně, aby se přiznal, můžu... Oh, já to můžu sebrat, fama! Oh. Já už se to sebral. Oh, počkej, hoči, teda speed! Oh, takže takhle se může cheatovat. A tak dokonce, jo, díky. Já přemýšlím, jestli zničíš tady ten strom. Oh, ty z toho máš gingerbread, no má perník. Káš. Hustý. A počkej, co máme tady z toho, když zničíš? Oh, hele, fakt je cukr. Bublo, a pak, že tam ty candysky nejsou, co? Mám lime candy. Co? Už chceš fajty, jo? Cože? Dobré, pojďme se do toho vrnout. Vypadá to velmi zajímavé, jako fakt tady budou obří, ale obří cukrátka. Je tady opravdu strašně moc jídla, takže no, se to dopadne dobře. A hlavně pod tím máme evidentně bedrock, jo? Takže no, když se zničí mapa, tak aspoň na něco můžete se vystavět, no. Přesně. No, každopádně ty lízatka se nepoužívají na trati, že jo? Tak já nevím, kde jinde lízáš. Co? Já jsem chtěl prostě ještě to, jak jsem to začal lízat, že? To je plvec! Dobře. To pak, Martine, uvidíš, že prostě, ale jak jsem to ještě začal takhle, tak prostě jak debil. Pane bože! Nebudu to řešit, pojďme se do toho vrnout, samozřejmě pokud se vám bude rychlý, vrte samozřejmě like pro další Lucky Blocky, jo, dneska už třetí díl. Nevím, několik ještě dalších závodů nám čeká, no do Silvestra, to ještě bude hodně zajímavý. Pojďme se do toho vrnout, nejhezky, na startovní čáru a jdeme na to, 3, 2, 1, teď můžem. Oh, dneska to bude evidentně asi hodně o srdíčkách, protože už tady hned na začátku jsem. Já tady mám Baby Herobrina. Mrzí. Bublo, proč tak ženeš dopředu? Můžeš mi to vysvětlit? Já se neženu, já prostě jdu. Jasně, taky to, že víte co, prostě Bubla prostě chce být první, no. Nechci, jestli jste, ale nic nespamnujeme. Martine? Trošku za to odpálil. Já koukám, já jenom chci říct, že Martin má od začátku takovou celkem... Počkej, co se to tady děje? Kam poměrou sušenky? Co? Co? Mě to zabilo? Mě zabily sušenky! Kurde, sakra. Počkej, for real, tam se spavnujou sušenky, co se děje? To není normální, počkej. Asi taky už musím vystavit, protože já tady mám místo toho jakože slimovej hrad, jo, takže taky super. Mezi tím Bubla ten už je daleko, co? Ne. Ne, jasně, počkej, já... Bubla, for real, co s těma sušenkama? Martin, jdou po tobě taky, nebo ne? Jo, a jsou tady gardieni. Já jim nechci říkat, ale já jsem chtěl říct na začátku, jakože, jako Martin tady měl na začátek celkem jako nemilé věci a jako celkem se to s tím táhne, mně přijde, nepřijde ti? Jako, možná. Možná? Kurňa, kolik těch sušenek ještě bude, tyjo? Já jsem tady dokonce začal otvírat i jináčí nějaký jiný ty má Lucky Blocky, prostě s omylem, prostě asi jsem jich měl málo. Skvělý, si dám radši kill, protože tohoto fakt jako nejde. Endermani. Cože? Jo, dobrý. Už jsem si myslel, že po mně puto. A tak asi jdou. Jdou tady po mně velký zelený meče. Meče? Lucky Block Pink Chess Plate jsem dostal? Počkej, co se teď do hajzlu s těma sušenkama už? Angry Popsicle. Tohoto není moc normální. A pak, že to prej nerašuje. Já to nerašuju. Já za to nemůžu, že se mi tam nic nespawnovalo. To je trošku fakt divný, ne? Jako spawnuli se mi tam meče, ale těm jsem utek. Ftf, checkpoint, konečně. OK, mám tu taky meče. A počkej, můžu ten meč získat? Nebo ne, Martine, to by se taky spawn... Skvělý.
Já nevím, to by se spavnuly ty meče taky nebo ne? Mě taky. A dá se z nich ten meč získat nebo ne? Myslím, že ne. Počkej, já to schválně chci vyzkoušet, protože já ten meč chci prostě aspoň na ten fajtík. Kurňa ty! Hej, fakt jako for real, ty sušenky jsou otravný jak hovado. Jsou no. To není až jako možný. Dělej, spavni ten meč. Běž dolej jsou sušenkou už kurňa! Dobrý, tak asi ne no. Asi to fakt jako reálně nejde, ale bojí se mně přijde, že furt se spavnou dál a dál, takže je to taky trošičku nenormální. Look up. No a ty jsi umřel. Zase, ano, já jsem zase umřel. Jo, všichni. A já ne, jsem se Martina. já se tady přesto nedostanu. Počkej, a co tam máš? Jsem tady něco já zabil. Přesto se nedostaneš, já nevím. No takže já se tady teď to musel trošku opejít a trošku to tady musím. Ať Martine, to dáš, já ti věřím. Kámo, mi se spavnou takový věci. Co to? Který blbec! Pomoc! Který blbec! Pomoc! Pomoc! Kámo, ale já se prostě nikam nemůžu dostat, prostě já furt neustále tady mám, že se mi tady něco spavnuje, to prostě jak u dementů už dneska. Pomoc! Jen si to tam užij, když se ti nic nespavnovalo, co? A to si spavnul ty! No, říkám, užij si to. Já už jsem nějakýho hradu, nebo co to tady je vůbec? Počkej, o diamanty. Kámo, já tady ani nemůžu zničit ty lucky bloky, já je tady ani nemůžu zničit. Jak to? Kámo, tady po mě jdou ve obří candy cany. Jo, to po mě šli taky. O co, že on to tam naspavnoval a ne, potom to už instantně... tam, ne, to už tam bylo, přísahám. Sakra, já to na něj chtěl svéct, no nevadí. Kurňa, ty meče už tě pod... A jako, já se tady přesto nedostanu. Já se ti vůbec nedivím, a ty nemáš... A ještě jde tady po mě Enderman, no to je úžasný. Jo, to nemáš... je tvůj největší problém v tuhle chvíli, že tady máš všude Czech gastů. Tak si mrčil. Co s tím teď? Já nevím. Hej, no to fakt ale reálně není normální, jako já sice jaký ty candy cany, já je teda jako zabiju, to je v pohodě, no to jako zase jako nejde, ale já už nevím jako co mám jako tady dělat dál, aby se mi to tady nespavnovalo, furt jako dementu. O, kámo, 22 těch diamantových bloků, no dobře, to beru, to se mi hodí, ježišmá, dokonce tady mám nějakýho starýho villagera, který šel po mně, takže to je velmi zajímavé. Ježišmá, kolik těch diamantů ještě spadlo dolů, no nevadí, já už je brát nebudu. Zas ten candy cane. Robíš nice. Came through, jej, diamanty. Martine, přesně tak, tvůj... Martine, pojď vylíc nahoru. Tvůj sen se stal skutečností, mé přání. Jej. To je skvělý, já jsem se nedostal ani na druhý patro furt, no já jsem možná na první, nevím. Počkej, a teď nahoru, jo, okej, okay, po červeným. A jo, teď tady. Počkej, uni! Aha, diamantové bloky. Co tu je? Ne, ty běž pryč. Dobrý. Dobře, já už mám skoro celý lucky blokový set, hustý. No okay. A teď mě řekni, kde je ta arena. Kdo mi tu zničil žebřík? Tu vážně se ptáš? Takže bubla? Něco? Ne, tvoji skvělý gásky. Ne, takže víme, bubla? Odkud jdeš no. Co? Možná tam je ta arena. Ale tady, kde jsi, já to takový páčky nešuměl. Kamo, a teď mi řekni, jak se musím dostat nahoru. Tady máš jenom tu back to beginning. Hello. Počkej, bo to tady fakt je zničený a já, jakže Martin vyhrál? Počkej. Jakže Martin furt? Ahoj. Jo, ty seš ne, ahojušmarja. Já jeden podělaný checkpoint si tam nedám, co? Slámej. Ahoj. Já si nějak sradu. Co odpadl? No, počkej, tamhle je arena, co děláte? Dík tamhle v dálce. Ale no, tady, jakože má být ještě port, nebo co? Jo! Aha! To je... No dobře, no tak to chápu. No nebude tady stranu. Někde pod tím? Hele, jakože tady? Těžko říct, někde to tady podle mě bude, ale vůbec reálně nevím. Počkej. Se dám sušenku. Jakož prostě ten port nebo nějaký to tlačítko to prostě zmizelo. Jasně, prostě Bubla to zničil. Jo, jasně. Tak musí Bubla tam hezky doletět a my se hezky portneme teda na něj, no, to by to aspoň fajn. I když je celkem škoda, že tady není třeba žádný nějaký obchodník, by si třeba nakoupil právě za ty diamanty. Jako jo, no. Ježišmarja, Jana mi teďko čumí, kdyby mě chtěla zabít. Hoši, a nechci nic říkat, ale já mám lucky TNTčko. Ne. Já mám lucky TNTčko, for real. Opovaž se. A má na sobě enchanty Sharpness 2, Smite, Fire Aspect, Looting, Unbreaking a samozřejmě Bane of Arthropos, by tam jako nechybilo, že? Bobla. No. Bobla. Co je? Já tam nejsem. Tak se teleportuj. A jo.
No, takže asi se můžeme má v pohodě takhle teďko najíst a můžeme asi jít prostě proti sobě, protože nic jiného teďko reálně jako nevím, ale já si spíš asi teda ještě jako nahýluju. A asi jsme ready? Co? Nejte někde kravťák? Ne. Ne? Na co? Tak dobrý, no. Pojďme se do toho vrnout, hele, nevím, jestli jsme to dělali i minule, no, počkat. Ale... Počkej, já jsem tady spavnul moba, ježišmarja. Jo, tak to je dobrý, no, to beru. Tak jdem. Ne? Já si na začátek ještě volížu hezky rýzátko, že, Bublo, co? Co říkáš? Nic. Tak si vemte všechny poťáky, co máte u sebe, já teda nemám vůbec nic a jdem se asi do toho vrhnout. Počkej, já si musím dojílovat. No, tak se dojíluj. Co děláš? Martě, ty jsi zdal poťák na poison? Unlucky potion. Tak co, už máte ty healy nebo ne? Ježišmarja! No tak dobrý, tak jsme bez Martina. Kámo, reálně jsem neměl žádnou zbraň, takže to... Proč ho říš? Dobrý. OK. Tak jdem na to? Mhm. Tak jdem na to. 3, 2, 1, jdem se do tebe být. Jak já zas? Co to sakra? OK. Ty yes! Yes! Aha, tak... no tak teď... Bormat, ty vzal svor zas lucky. Ale starý. Old lucky sword. A čemu jako to? Nic, nebo se rozčilo. Já jsem rád, že jsem aspoň vyhrál teda to druhý. To je jednou to můžu. Co je? Také mízy. Nic, jako já jsem teď totiž proběhl kolem lucky bloku a měl jsem pocit, jako, že to bylo na červený trase, že jo? Já jsem se snažil něčit všechno. Já si právě nejsem jistý. Cože? Co? Takže Bublo prohrál závod! Ne? Jo, za prohrál! Bez... Ale... No, neprohrál. Nebo ne, že prohrál, jako že, takže jsi druhej. Bez srandy, teďko, a fakt jako podle pravidel. Protože... No, ale já mám stejně taky pocit, že ty jsi tam nechal lucky block. A kde? No, já jsem ho bohužel zničil, jo! Ale to bylo tam na konci, nahoře to bylo. Já jsem se snažil zničit všechny, ale i tak můžeme jako by, no. Udělat evidenci záznamu. Klidně. Ne, Martin pravda, se v tom no. Může nějak tam pořešit, jestli chceš. Ale jakože co si budeme fakt jakože podle těch pravidel, co tam je napsáno na začátku, tak to tak je, no. Tak mě to je jedno, že jo, ať si to klidně Martin vyhrál, viď? Martine. Já z toho nejsem tak odvařený, jako by mělo, že bych vyhrál. My musíme bejt, Bublo, my musíme bejt. Tak jo, jsme zpátky na spavnu a Martin tady s Bublou jsme tady trošičku udělali takovouhle hezkou česku, kde mám teda ty hlavy už trošku předpřipravený. Takže jo, už jich je tam trošičku víc, díky bohu za to, že aspoň nemusíme furt neustále spavnovat, nemusíme hledat furt ten komand. No, je to pěkně otravný, že jo, Martine? Jo. Takže podle všeho teda Martin je nahoře, anebo ještě dáme Bublu nad ní. Proč mě? Dobře, ne. A já jdu teda dolů. Já jsem rád aspoň, že jsem ten fight vyhrál, díky bohu aspoň něco. A jedna věc mi teď napadla, co takhle neřešit, kdo vyhrál co, ale spíš na konci sečíst všechno a vlastně kdo bude mít těch hlav tady nejvíc, tak ten vyhrál celkově. No říct samozřejmě. No dobře, tak jo, já jsem to takhle jen teďku předtí přemýšlel, vy už to takhle tak berete ty vel. Tak dobře, no. Takže tak, pro dnešek jenom všechno, doufám, že se vám rychle líbilo ten like a příště, co nás čeká, vůbec nevím, asi evidentně tyhle ty, jo, počkej, spirál, no tak aspoň budou konečně nějaký nový věci, no. Tak jo, no, doufám, že to bude fajn, uvidíme se příště a zatím čus. Čus, au.